Se záprášek. Já už jsem si vzala prášek a další už si brát dneska nemůžu. Ano. Blbečko. Ano. Blbej, pitomej. Hovado. Pitomý. A ty nás nefakt. Já tě miluju. Hopinky, hopinky, hop. A Baženka má krovky v krov. Hele, Jirko, víš co je to nejhorší? Hele, ono tady má jak se jmenuje, vole? Ono tady... Já ale Ona tady, jak se jmenuje, vole? Tady nic nefunguje, vole. Ona je čaroděj. Ona je čaroděj dobroděj. Halo. Ona je čarodějnice dobrodějnice. já jsem kostý nesmrtelný. Au, mám zubaví rypa, vole. Pojď budeme hrát pohádku. Jak se měla Maruška vzít prince Krasomila? Maruško, Ano. já jsem tvůj tatínek. Jak mě máš ráda? Tatínku, ty jsi přeoperovaná lesba. Ty máš dlouhé vlasy. Jsem sůl na zlatou nebo ne? Ty jsi prvityn pod zlato. Hele, vyzkoušíme tu masáž srdce. 100krát za... Ježišmarja, prosím vás, a hlavně to ne. Pojď sem, lehni si. Já musím si vyzkoušet. Nefunguje mi Wi-Fi síť. Hlavně, že ti Nefunguje Wi-Fi. funguje srdce, vole, lehni si. Help. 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 Já tě znám. SOS. Já nechci kozy. Ahoj, ty chceš čuráky, vole. Mně nejde telefon. Už to nejde. Veroniky, ty jsi všechno vyrušila, vole. Jdi do prdele, nechceš kozy, nechceš míči, nechceš lotosový květy. Už se nabudu. Jirko, jestli... Vyhodí z okna, dokud můžeme, vole. Jo. Jirko, jestli mu dáš, tak už můžeme Jedem! Ale my jsme všechno vyplo, vole. Veroniko, ty jsi všechno vyrušila, vole. Protože já jsem stará čarodějnice. Jsi stará dobrodějnice, vole. Ne stará, mladá.